Widzisz, mi ci to ukaże na radaru. Ale jestem tutaj. Jestem. Poczekaj. Jestem. Okej. Jestem, a? Ja spadnę ze schodu. Jest tu schowalne. Widziałeś to? Jo, bole. Razem. Chcę sobie otoczyć oko, że co działasz, a prask, bole. Na co ona ukazała se ci to? Ja na ciebie kukam, jak się jaj z telefonem. Wiesz co to ma? Jak mnie wewetrzał, czy widzisz ten sensor? Jo. Stale chodzi o minu. No i tak lejo. No ukazuję ci, gdzie jestem, nie? Ja jestem daleko. Chodź, ja skusię mieć bliż, a podziwię się, czy to pójdę widzieć. Jak mi cię ukazał? Jak moje wszystkie samo poopuściły się. No. Wie to, że dziś dasz na samo paszyku do lewa, tak będzie jedną po jedną? Jak? Masz ten samopal jeszcze? Jo. A dejść szybko do lewa. A chilej. Drysz. Jo. Widzisz? No przepinasz, no. No. Ty mnie widzisz, ja wiem. Ty wolę, ja sam zapomniał, że sam to przepnął. Ja już mam naboje, zdawam se. Za takie. Aj tak ci to nie zabiło. Zabici. A jinak tady dobrý samopal, ty vole. Jo, ne. Ty vole, to bylo o život. Tak, tak. A, pitomá mina. Co tě slyším? Ty jsi nahoře. O, si spadnu dolů, vyvítej.
Ty vole, já jsem na tebe koukal. Zase tě namíří do hlavy. Se schoval? Ne, chodím. Ah, ty vole. No tak si tam stále i. A si mě namířil, jdi tam. Znovu až do pusy. A já si nabím. Ty si tam ještě? Ne. Kde jsi, šéfe? Ty to jsi, kde to je dobrý, no. Tak čurák tam pomalu chodím, more. Já chci tak. A mina, jo. To je ta pistol, co jsi řekl, že je hodně vysoká. To je tři náboje. Podívej se na to video, ej. Viděl jsi mě tam vůbec? No, jsi vůbec nevšim. Poslední náboj. A that's it. Pryči, už mám poslední pistolku. 12 nábojů. Já se cítím jako one-sit. Ty tady nejsi? Co se mi takhle ten ovladač do piči? No ty jsi mi tam nechal... Ty jsi tam nechal 15 nábojů, ty vole.
To co mi takhle to ovládáš? Jako Není co? ti ovládat? Jo. Proč jako? No nevím. O, des. Pos. Díky za náboje. Ty jo, ještě mi tam dal zabitou zbraň, mi tam nechal. Co já se slyším, ty vole, blízko si. Jsem tě viděl, neboj. A je dobrá tady ta zbraň. No ta zbraň se vůbec nehybe, ty vole. Ještě jak si ty upgradeoval, tak to úplně pecké. Nemá chybu, ty vole. Jo, píči matky. No ta zbraň je zabitá. Tak je. Díky za náboje. Co to je M13? Jo. Mně se furt klepou vlávat, brní mi, proč? Asi mám vibrat, vibraci. A jak? Nevím. Asi si tam namontoval kundolač. O, do piči. No, už připravený válčit. Co se stalo? Ty vole, jsem tě neviděl, Dimon s bazukou. Vlastního synovce se zbije. Mrtko jedna. To čím? Já i granát. Dimon, to čím? Jak Japonec si to řekl. Ty, co si mám dát David na ten zub? Ty jsi měl takhle problémy se zubem. Mě nepomohlo nic. Mě museli vytáhnout. Vejpůl. Kde jsi? Ty A podívej se.